Súťaž o najlepšieho hostiteľa. Čau. Čago. Takže všechny vás tu vítam a pozvu vás dál. To je krásne. A najchutnejšie jedlo. No, zaujímavý meničko. Překvapený. Domácí pečivo, musím pouze smeknout klobouk. Tento raz z južných Čiech. Už jsme vlastně v táboře, tak se to sem hodí. Protože... Tyjo, ten štrudl, to je tak dobrý. Nepotřebuje to žádný komentář. S vámi nám chutí všade. Když nemiluješ, tak musím to pochválit, že jo? Prostřeno. V premiére v pondělok o 18. na Jojke.